Já bych chtěl v první řadě poděkovat všem bývalým spoluhráčům, trenérům, vedení. Je to pro mě těžké opouštět rodné město a mateřský klub, ve kterém jsem vyrost, a dali mi tady tu příležitost, abych se mohl stát hokejistou, čehož si moc vážím a určitě nelituji žádného kroku, co jsem udělal doteď, ať už jsem hrál někde v první lize, tak jsem mi vždycky dostal prostor tady v A-týmu a jsem všem za to jako vděčný, že tu příležitost mi dali. Fanoušci byli výborní, budou výborní, to vím. A vlastně od té chvíle, co jsem poprvé nastoupil za Dynamo, tak pořád stáli za náma a neskutečně nás podporovali a tady to vždycky bude na těch fanouškách stát. Slibuju si příležitost, které bych chtěl využít, nějaký prostor, větší ice time, a chtěl bych tam ukázat, že ze mě může být dobrý hokejista. Vždycky tady na to budu hezky vzpomínat a rád bych se sem ještě jednou vrátil.